3, 4, můžu? Ano. Dobrý den, tady je Petr Rychnát, já se vám hlásím z televize Nova. Jsme tu dneska, je 24. Ježíšek, co mám říkat. A tady jsou dva adepti, kteří jsme se tady připravili s kapelou, jak se jmenujete? Dovijou. Je to kapela Dovijou a my bychom vám chtěli zaspívat typickou vánoční koledu Nesem vám noviny. Mohli byste k tomu něco říct, proč zpíváte zrovna Nesem vám noviny? No tak tahle koleda je zrovna docela vánoční, víte. Tradiční lidová. Tradiční lidová, říkají, už dovili. A my co? My jim zaspíváme a začínáme kdy? Teď. Takže 3, 2, 1, já si zaspívám s váma, může si zaspívat s váma? Tak jestli můžu zaspívat. Pojď ho takhle. Konečně, skvělý vtip od skvělého moderátora. 2, 1, teď a... Nesem vám noviny, poslouchejte. Tadada z Betlémské krajiny, pozor dejte. A Slyšte je pilně a neomylně, slyšte je pilně a neomylně, rozdívejte. Tak konec. Petr Rychnát, co vám vlastně z televize Nova. Ještě uděláme malý rozhovor. Z Bratislavy se připojíme do Bratislavy, jak probíhají tam Vánoce. Zakončíme naše video pro televizi Nova, Eugen Korda, Bratislava.